Mikrofonu Hlasu Ameriky je nyní náš vídeňský spolupracovník Ivan Medek. Dnes bych se chtěl věnovat především případu vězněného Stanislava 9. Předtím však ještě dvě poznámky k 21. srpnu. Mnozí aktivisté nezávislých iniciativ se rozhodli, že svůj občanský postoj vyjádří tak, že se dne 21. srpna v odpoledních hodinách budou klidně procházet v centrech měst, nebudou tam používat hromadnou dopravu a v 17 hodin se každý z nich na svém místě zastaví v dvouminutovém tichém protestu, který bude současně přihlášením se ke svobodě, demokracii a lidským právům. Proti tomu jiná skupina občanů, za kterou se také staví evangelický duchovní Jan Dus a jeho manželka, říkají: ponechme Václavské náměstí a všechny pěší zóny v Praze v pondělí 21. srpna prázdné. Vyjádřeme nesouhlas s okupací Československa v roce 1968 a nesouhlas s dnešním antidemokratickým režimem jinak, než tím, že učiníme to, co režim chce, aby nás mohli beztrestně zbít a pomluvit. Nedejme příležitost provokatérům. To je stručný obsah slova k 21. srpnu, který podepsali Luboš Dobrovský, Anna Marvanová, Lenka Procházková, Zdeněk Urbánek a Ludvík Oculík. Všichni se tedy shodují v tom, že především je třeba nenechat se vyprovokovat.